Ahoj, hlásíme se opět z Frankfurtu, tentokrát jsme na stánku firmy QSC. Tento americký výrobce ozvučovací techniky si pro letošní rok připravil dvě velice zajímavé novinky. Jsou to dva malé mixy TouchMix. TouchMix 16, TouchMix 8. Jedná se o mixážní pult určený pro menší ozvučovací aplikace, pro party, večírky, pro plesy, pro kapely, které se ozvučují sami, ale nevylučuje se jeho použití na libovolném typu akce. Jak již název napovídá, obě verze se od sebe liší především počtem vstupů. Verze TouchMix 16 má 16 mikrofonních vstupů s konektory XLR, které ovšem doplňuje ještě dvojice stereofonních vstupů na konektorech TRS. TouchMix 8 má 8 mikrofonních vstupů na konektorech XLR, případně konektorech Combo, doplněné opět o dvojici vstupů stereofoních. Verze se samozřejmě liší také počtem výstupů. Vedle hlavního stereofonního výstupu na TouchMix 16 najdeme 10 auxů, respektive 6 monofonních auxů a 2 auxy stereofoní, takže celkem 10 výstupních pomocných výstupních kanálů. Verze TouchMix 8 má potom vedle dvou hlavních výstupů pomocných výstupů 6. Oba přístroje se kompletně ovládají pomocí touchscreenu. Jak můžete vidět, máme tu k dispozici fadery, kterými můžeme pracovat jako běžnými mechanickými fadery. A protože k dispozici tady vidíme jich pouze 8, můžeme přepínat mezi jednotlivými vrstvami kanálů. Takže teď máme kanály 9 a 16. Nyní se dostaneme k dalším pomocným vstupům, ať už jsou to ty vstupy stereofoní, anebo ještě přehrávače audiofilů. Máme zde vrstvu efektových masterů, ovládání aux výstupů, a aby ovládání bylo naprosto pohodlné, tak poslední vrstva jsou takzvané DCA řídící kanály, kam si můžeme natrasovat jednotlivé skupiny faderů a řídit potom po skupinách bicí, kytary, klávesy, zpěvy, efekty, prostě to, cokoliv potřebujeme. Kanály jsou plně vybaveny všemi funkcemi, které dnes u digitálních mixů můžeme najít. To znamená, máme zde ekvalizaci, velice bohatě osazenou, to znamená, kromě plně parametrického čtyřpásmového ekvalizéru, jsou zde ještě spodní a horní ořez. Obzvlášť horní ořez není funkce úplně obvyklá. Máme zde kompresor, gate. A protože výrobce počítá s tím, že by mohl pult obsluhovat i například méně zkušený zvukář, všechny tyto poměrně sofistikované funkce můžeme přepnout do režimu simple. To znamená, zde máme u gateu 5 ovládacích prvků, ovšem po přepnutí do režimu simple máme prostě jednoduchý gate, jehož základní nastavení provedeme pouze jedním ovladačem. Totéž platí u kompresoru. Jednoduchá komprese, kterou řídíme jedním ovladačem. A i sofistikovaný equalizer je rovněž možné přepnout do režimu simple, to znamená, že místo plně parametrického equalizéru se dvěma horními dolními ořezy máme v režimu simple prostě klasický ekvalizér, na kterém přidáme, ubereme basy, středy, výšky, tak jak jsme kdo zvyklí. K dispozici je zde baterie 4 nezávislých efektových jednotek. Můžeme použít jak běžné dozvuky, reverby, roomy, tak samozřejmě i delay, takže čili opakovačku. Máme zde i chorusy, například pro akustickou kytaru nebo pro cokoliv. A co je opravdu velice zajímavé, je zde ještě zvláštní, nevím jestli efekt, funkce pitch correct, to znamená korektor intonace. Ten se dá zařadit na jeden zvolený kanál a může sloužit ke korekci například intonace zpěváka nebo k něčemu podobnému, pokud to bude zapotřebí. U pitch correctu je k dispozici ještě funkce blend, to znamená, můžete smíchat korigovaný a nekorigovaný signál, což vytvoří dojem v podstatě dvou současně zpívajících zpěváků.
Tak posuneme se do sekce AUXu, čili pomocných výstupů. Jak jsem již říkal, u větší verze TouchMix 16 je zde 6 monofonních a 2 stereofonní AUXy. Výrobce v tomto případě předpokládá, že stereofonní AUXy budou použity například pro in-ear monitoring, kde se může hodit, pokud máme signál smíchaný ve stereu. Ostatní AUXy používáme standardním způsobem, tak jak jsme zvyklí. Všechna nastavení je pochopitelně možno uložit, vyvolávat z paměti, tak jak je běžné u digitálních mixů. Co je zajímavé, k pultu je možno připojit externí Wi-Fi adaptér do konektoru USB, který je tady na zadní straně, kterou momentálně bohužel nevidíme. Tento adaptér je součástí dodávky, je v balení a pokud připojíme tento externí Wi-Fi adaptér, tak můžeme pult dále řídit prostřednictvím například iPadu. Těch iPadů, které pult řídí, může být více, takže například každý muzikant může mít před sebou iPad a může si pro sebe nastavit své monitorové poměry tak, jak je zvyklý, tak, jak se mu líbí, tak, jak mu vyhovuje. Pult dále obsahuje několik dedikovaných ovladačů pro rychlý přístup k funkcím. Je zde i encoder, který můžeme nastavovat zvolený parametr, pokud si na něho klikneme, což může být někdy jednodušší než ježdění prstem po touchscreenu. A co je podle mě velice zajímavé, je zde funkce, která rychle zamutuje všechny zapnuté efekty. To znamená, pokud máme například reverb, delay, v případě, že dohraje skladba, není potřeba se nikde proklikávat nějakým menu, něco stahovat, ale prostě zmáčkneme tlačítko a všechny efekty jsou v lesku rychle zamutované. A aby byl TouchMix ještě zajímavější, tak ho výrobce dodává rovnou s dedikovaným jigbagem.